Čau. A já zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Vítám vás tady opět s dožvebkou. Snad máte radost, snad se vám tohle video bude líbit. A mimochodem, určitě jste si všimli mojí krásné zimní čepky. Hezký gamer takhle ze strany, ano, ano. No, můžete mi dát vědět, co si myslíte, nicméně ještě jednou zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. A jdeme si zahrát. Jaký by to bylo, kdyby jsem byl streamer? Ano. Takže jako každý správný streamer nebo youtuber musím začínat ve sklepě u rodiny, kde mám nějaké to svoje studio. To je docela dobrá. A jo, tohle je můj setup. To asi stačí na začátek, webka tady není. Není asi potřeba. Vlastně, že jo, já jsem důkaz toho, že webka není potřeba, opravdu. A první věc, co my můžeme dělat, můžeme streamovat parkour, takže jdeme na to. Oh yes. Někteří z vás si možná i tady tu minihru trošku pamatujou. Já jsem ji původně chtěl streamovat, teďka už na to vyšel update, takže doufám, že všechno půjde krásně. Tady vlastně sbíráme odběratele. Kéž by to takhle fungovalo i normálně, že bych šel hrát parkour a sezbíral bych si další nevím kolik odběratelů. A za chvilku mě to portne, protože to už ani nejde stihnout doskákat možná. Ale okej. Okay. Jo, jo, konec. Ono to bylo na 30 vteřin, proto už jsem to moc pak jako neskákal. Já vás zdravím, já jsem gamer, mám 4 odběratele. Teďka nově. A $30 pravděpodobně. Určitě to nebudou koruny. No, musíme se zlepšit. Je, jsme živě. Gamer streamuje parkour, už po druhý. Tak, teďka to nepokazím, ano, správně. Jeden odběratel. Další odběratel a prosím nepokaž to yes. Tyjo, teďka to možná doběhnu fakt hezky. Možná jenom. Ty, ne, já to nestih. Ale máme 6 nových odběratelů. Kdybych to na začátku nepokazil, tak by to bylo mnohem lepší. Akorát bychom se možná mohli jít podívat ven, ale to youtubeři, když začínají, tak moc nedělají. Mluvím z vlastní zkušenosti. Ale my chceme nakupovat věci, yes, to je ono. Počkej, to už jsme jako v nějaký budoucnosti, že tady je agent. Tady si dámy a pánové můžeme koupit nějakou pořádnou místnost, kde budeme streamovat, spíš jako konkrétně i vilu. 500 coinů, kolik mám, 90, aha. Dobrý den. Tak, je tady lampa za 100 a mikrofon, ten potřebujem, protože teďka jsme asi streamovali bez mikrofonu a to není dobrý, vůbec. No nic, musíme hodně streamovat parkour a hlavně to nesmím na začátku pokazit, protože jakmile to pokazím na začátku, tak už to pak nejde doběhnout. Yes. Hele, teďka to vidím fakt nadějně. Yes! Asi tady dolů, nevím, jestli nahoře ještě náhodou něco nebylo, ale tady ještě jeden odběratel prostě. Já to nestih. Ale tohle je nejlepší skóre a všechno, co jsem asi udělal. Subscribe stále 7, to jsme měli předtím, ne? A 50, yes. Sice jsem říkal, že chci mikrofon, ale ta lampa. Pohodně, v pohodě. Oh. Mám v inventáři. Oh. Hodně fancy. Jsem zvědav, jako v čem nám pomůže tohle. Když vlastně nemáme webku, že jo? Jo, takhle, chápu. My vlastně tady budeme muset asi si odemknout postupně různý baráky a podle toho potom můžeme dělat jiný věci, než jenom streamovat parkour bez mikrofonu a bez webky. To
Tak teďka už to bude končit rychle ještě tady ten, prosím, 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 prosím. Yes, mám ho. Dalších 7 odběratelů. Yes, jsme opět živě, dámy a pánové, vítám vás u dnešního streamu z parkouru. Jsem gamer, začínající streamer. OK. Hrozně moc mi to nejde. Tada. Já vás opět vítám u dalšího streamu z parkouru. Už je to ani nebaví říkat. Já parkour nesnáším, ale co bych pro vás neudělal, dámy a pánové, proto abych vám přinesl kvalitní zábavu, nějaké ty pitíčka, možná jenom pitíčka, možná i něco víc. A pozor. Oh yes. Oh. Jo takhle. Když doběhnu úplně nahoru, tak za to získám bonusových 20 odběratelů. Oh, hezké grafity. Cením toho psa. Není to nějak moc velká prodejna, když má jenom jedno světlo a jeden mikrofon, ale tak hodí se to, že? Jo takhle, pozor. Když já si potom koupím nový ten barák, tak se mi odemknou i věci, co si můžu nakoupit v shopu. A jinak, co říkáte na můj nový mikrofon? Hezký, že? Já si myslím, že je hodně fajn. Jako tohle je dobrý studio. Zavřeme si dveře, ať nám sem nikdo nepřijde. No a asi víte, co jdu zase dělat. Later that same evening. Dělej. Ne, už jsem skoro byli v tom cíli, tyjo. Ale už máme pozor, dámy a pánové, 75 odběratelů. Za chvilku můžeme udělat speciál za 100. Tyjo, jsem možná taky točil za 100 odběratelů speciál, i když nevím. Možná jsem dal pak jako soukromý video, už si to nepamatuju, ale my můžeme udělat upgrade, protože jsme měli 501 coinů. Oh, fancy. Co tady máme? Jo, jasně, to je asi ten můj mikrofon, co jsem měl, a lampa. Jasně, chápu. Prostě jsme se stěhovali. Jo, tady ve světlu nic nemám schovanýho. A vypadá to, že jsme možná i na posledním patře. To je ideální pro jakéhokoliv streamera a youtubera. A tady to vypadá, že bude ta prodejna, a už tady vidím nějaký nový věci. Yes! Ring light! Webkamera, taková malinkatá. Co to je za židli, to je za 300? Nic moc teda. To se mi jako moc nelíbí, no. Tady nám zase se píše o tom, že když si koupíme lepší barák, takže potom vlastně zase můžeme nakupovat lepší věci. Schvaluju. 5000, OK. trošku nám to roste, doufám, že ta nová minihra, co budu moc hrát, takže za ní bude víc bodů. A teďka vlastně už ani nevím, kde bydlím. Jo, tady výtahy, ano. Jo, a jsme u nás. Jak mám vlastně velký byt. Tady mám předsíň. Jasně, ložnice, musí být. Dokonce to nemám spojený se studiem, pozor. Jo. A to je vlastně všechno, co potřebuju tady koupelna. A tohle, to má být asi jako vana nějaká zapuštěná. No, těžko říct. Jdeme streamovat. Cake competition. Tak to jsem zvědav, co to bude. Jo, jako to mám rychle jíst jako koláče nebo co? Jo, aha, ok, fakt že jo. Ty krásu, už nemůžu, to si dokážu představit, že by něco takového jako snět. Krásu, tolik koláčů. Mohl by tady být nějaký bonusový koláč nebo něco? 7 vteřin, ještě mi zbývá, 5, 3, 2, ten s ním prosím, škoda. Jsem zvědav, kolik jako sabů mi přibyde za to, že jsem snědl koláče, upřímně. 150 coinů není špatný vůbec. Tak ok, 155, wow! Žádný odběratel. A vlastně nevím, kolik potřebuji coinů, ale na židli vím, že bylo 300, ale tu asi upgradeovat úplně nechci. Taky by jsem chtěl i víc z toho času, ale to nevím, čím se to navyšuje. No nic, jdeme skákat zase. Jo, takhle. Teďka jsem si nabral tu vteřinu minimálně, protože tam jsem vždycky zastavoval. A
to nebylo asi úplně jako nejlepší a pokazal jsem to, ach jo. A taková škoda. Ale i tam vlastně nahoře se psa... A teďka. Teďka si můžu vybrat. To je hustý, to je hustý. Buď to, můžeme dělat reklamu na nějaký energy drink. Mind Fuel. Chápete, jako Minecraft, tak Mind Fuel. Jako to je dobrý. A získám 2500 coinů, ale přijdu o 125 odběratelů. Jasně. Prostě peníze, ale 125 lidí si řekne, tyjo, to se mi nelíbí, že propaguješ energiťáky a tak. Pak je tady komunitní event. Počkej, turnaj. To jsem teďka dělal mimochodem. Ach jo, na SGčkách byl teďka v Bed Wars turnaj, no. Stálo mě to peníze, ale odběry jsem na to asi nezískal, no. Já jsem oboje byl v mínusu. Jo, aha, a tady. Jedno z toho. Buď to získám 300 odběratelů, nebo o 100 přijdu. Já si chci koupit to vybavení. Ty krásu, já jsem mínus. Já jsem dokonce v mínusu. Tak, a teďka můžeme nakupovat fajnovky, jo. Yes, yes, yes. Vlastně můžeme možná koupit všechno, že? Ano. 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 A ano. Teď to bude hrozně super. Pořádou židli. Nebo jako prý lepší než ta minula, ale... Myslím si, že to nebude až takový rozdíl. Ano, dva monitory, to je důležitý, protože... Teďka to i tak mám. Na jednom točím a na druhém mám... Tady dole takhle, jak koukám, programy, přes který nahrávám, takže hrozně super. Samozřejmě ovladač nesmí chybět. A webkamera, protože Dutch webka, ano, ano, ano. A i světlo, to mám taky. Tyjo. Dokonce už takhle jako fancy ring light. Ještě to chce druhý samozřejmě, ze dvou stran a ještě ideálně ze zhora a ze zadu. RGB pásky jsme si mohli koupit dozadu a tak. Ty jo. No ale moment, vlastně jako to, že si vylepšujeme počítač, tak nám to tady neodemkne žádnou jako minihru a tak. Jo, aha. Už chápu. To vybavení nám přidává vteřiny a to je dobrý. To je dobrý. Lidi, to byla dobrá investice. Jestli chcete tvrdit, že to byla blbost, tak dovolím si nesouhlasit, protože za chvilku to můžeme celý oběhnout a vlastně se sbírat i ty goldy, co jsou dole. Jakoby takhle. A ještě stihnu to možná vyskákat. Samozřejmě bych nesměl spadnout a ještě by se mi asi hodilo nějaký vybavení. Ale možná ještě tady se sbírám pár odběratelů, ano. Tyjo, jako toho času je dost. Hej, tak to je hezký. Tyjo, škoda, škoda. Kdybych se nezastavil, já už jsem si myslel, že už to bude končit. No, minus 35 máme 400. OK. Kdybych věděl, že mi to bude dávat už tolik těch coinů, tak bych asi zvolil tu třetí možnost, že by mi to přečetlo 300 odběratelů, nebo mi jich to 100 odečetlo, no. A teďka to fakt zkusím tak, že to tady proběhnu nejdřív a pak půjdu znovu. Nebo že bych šel rovnou nahoru? Ne, zkusím to. Já to musím vyzkoušet. Protože dle mého celý to půjde dát, až když si koupím další věci. Že tohle dle mého stačit nebude. Jsem zvědav, kam se dostanem. Dle mého třeba až tady na ten skokánek. Ale uvidíme. OK. Teď už je ta rychlejší hudba, to znamená, že už to bude za chvilku končit. Stihneme ten coin? Yes! Přesně, úplně přesně jsem to typl. 8 odběratelů, že jo, díky tomu, že jsme sebrali právě ten dole. To je ono, yes, yes, může být. OK, tady to teďka nesmím pokazit. Teďka budeme v plusu s odběratelema. Asi tam budu furt běhat teďka do té zóny. Budu se snažit a tím si i vydělat.
5000 coinů, to znamená, že to musím zaběhnout aspoň 4x. Teďka sebereme coin, yes. A máme tu tam 10 coinů bonusových. Tyjo, 100 odběratelů, dámy a pánové. Už jich máme 100. Ty, ale sluší mi to, že? 3, 2, 1, yes. Je to tam 5400 coinů. Wow. Jdeme si koupit barák. Tyjo, taková vilová čtvrť tohle. Hezky. Už i z garáží. Tady mám všechny moje krabice, tahle už je asi prázdná bohužel, ale týhle ostatní má věci, ano, včetně židle, celého mého vybavení. Nicméně dámy a pánové, a chcete sérii? Pokud jo, tak můžete dát like, můžeme to klidně celý dohrát a já se pokusím brzo natočit další díl, opět s Dodgewebkou. Tak jo, mějte se krásně a zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!